Hej ho lidi, vítám vás v dalším partu mého let's play na hru No Man Lives Forever. The Operative No Man Lives Forever, stále zapomínám na ten přídomek, který ale není podstatný, ale bylo by dobré ho tam vždycky zmínit, jelikož tak se ta hra jmenuje, že ano? No, venku je 30 stupňů, vevnitř mám taky 30 stupňů, takže to bude teda fakt sranda natáčet v takém horku. No, když je také horko, tak většinou říkám blbiny ve videích. A nebo nevím, co říct, protože přemýšlím nad tím, jak mi je horko. Ale jelikož jsem slíbil v informačce, že bude video z Let's Play na Nolf, tak bude. A tak je. Mám malou hudbu, musím zvyšit. OK. Nevím jistě, ale mám pocit, že tato mise je tajná, že nesmím vyprovokovat poplach, nebo zapnout poplach, ale nejsem si jistý, tady je třeba poplach. Jak jsem říkal, budu dál natáčet projekt IG2, jakoby až dotočím nov. A v projekt IG2, když zničíte kameru, tak nevyvolá to poplach, ani nikoho to nepřivolá, nebo spíš přivolá, pokud je někdo hodně blízko, ale nevyvolá to poplach. Tady mám pocit, že když do toho střelím, tak poplach se zapne, ale jelikož jsem zkušený tady v tomto a přeběhnu tu místnost pořádně rychle, tak se nic nestalo, jak vidíte, kamera je tu tam a já pokračuji dál. Pronikni do hlavního skladu. No a ještě chci zmínit, že tady asi nebudu říkat nějaké nové informace, všechno jsem řekl v informačce, takže se konečně můžu pustit přímo do hry, než abych na začátku informoval, že dlouho nebyly videa, že? Protože teď byly co den, obden videa. No, takže asi tak. Jinak v minulém partu jsme samozřejmě byli v německém, ve frankfurtském nebo v hamburgském klubu. A kde jsme našli nějakého nového záporáka, paní Ingu Wagner. Ingu Wagner a sakryš. A ta nám foukačkou foukla do krve jed, který se později projeví, ale nebudu říkat jak, abych nevyspoileroval příliš, ale nějak mi hodně ubírají, jako bych to ani neměl na tu nejlehčí obtížnost. No. Tu máš kamero. No a pak jsme... Nálože ve skladu. A pak jsme tady šli do tohoto, na toto molo, kde musíme jít do lodi a vyfotografovat nějaké věci, aktivuj 4 nálože ve skladu, no to vždycky nesnáším, takové jakoby aktivování náloži, ale za jedné podmínky to nesnáším, když vám to neukáže, kde to máte deaktivovat nebo tak, protože tady mám pocit, že sakra F-ko, ne, lighter bych potřeboval, ale pak bych nemohl mít zbraň, tam kde vám to neukáže, kde to je, a já mám pocit, jak jsem to hrál poprvé, tak jsem to hodně dlouho hledal, myslím ty nálože. Tak snad je najdu, to může být v každém koutě. Potřeboval ten lighter teď jako opravdu fakt. Tady to není. Spíš tu by se hodil ten druhý mod, teď nevím jak to aktivovat, ty módy na zbraně. To je totiž ten hořák, že? Počkat. Tak hořák, no dej mi hořák. Jak se dává ten hořák? Jsem blbej. Já se musím podívat, jak se aktivuje druhý mod. I kdybyste to nehráli dva dny, tak už nevíte, tyjo. Nebo já to nevím. Inventář, C-čko, no, jasně. Jsem vyměnil C-čko. Aha, to už nemá vůbec žádné světlo. Překvapivě. A, první bomba. Super, tak asi ty bomby budou na kanistrech, sudech. Tady žádné nebyly, OK, tak možná ještě tady za rohem. Musím být precizní, dobře, tady nic.
Ale taky to může být nahoře, že jo? To už nám se asi pak nepůjde dostat. Dobře, teď jsem se dostal nějak do hráčské nálady, takže i těch 30 stupňů mě teď nějak nezastaví v mluvení, v komentáři. Tak tu máme další bombu, tam asi další, ale nesmím do toho střelit jinak. Něco mluví a nejsou titulky, zajímavé. Tak. Ještě tam byl jeden, bavili se dva, ne? Dobře, tu mám nějaké speciální náboje, asi mám malé AKčko se standardní municí. Zjistil jsem, že není standardní, ale standardní. Což mě docela překvapilo, protože jsem vždycky myslel, že ten, že tam je S-ko. A ne D-čko. Jakože to s tím tečkem neexistuje vůbec. To i v chemii jsem se už díval, jak standardní, ale řekl jsem si, jak jsme probírali chemii a to s tím D, to asi bude něco chemického, jakoby že v chemii se to používá. A ne, nakonec ne. Tak jo, a tu nemám nic udělat, asi ne, protože today's passwords Albatros, tak vidíme, že heslo je Albatros, ale to mi nějak nepomůže. Jelikož v té hře nemůžu nějak psát. Tak ještě musím ale aktivovat jednu bombu, no a mě to nepustí dál, dokud ji neaktivuju, nebo tady jsem možná ani neměl jít, kdo ví. Kdo ví. Tady jsem aktivoval sud, tady mám nějakou páku. A za páky je dobré tahat, nebo aktivovat je. Tak tam se asi nějak nedostanu, možná mám prvně všechny ty nálože. Aktivovat. A ještě mi jedna zbývá. Mi jedna zbývá, tak mi ukažte tu nálož, nějaké sudy z náloží. No. Jak vidím, už ten sklad jsem opustil, takže samozřejmě tam to někdo bude, ale já zkusím jít ještě o dům dál, jak se říká. Abych zjistil, zdali není něco tady. No, tu máme nějaké dveře, takže... A jo, je tady nálož, no super, vrať se na místo schůzky. Tak se asi máme vrátit na začátek, to asi možná bude tady, když jsem tady našel poslední nálož. Dobře, tak jdeme. A tak ne, tak se máme vrátit asi jako do slova. No, tak super. Snad nespadnu do vody, to bych se asi zabil, bych řekl, protože tady není nějaké místo na vyplavání. Tak, místo schůzky, vrať se na místo schůzky, mám se vrátit fakt na začátek. Mě nějak nesedí. Ale proti gustu žádný dišputát. Jestli mám jít na začátek, tak půjdu na začátek. Civilista! Počkat, civilista se zbraní, to je jako fakt. Tak to asi nebyl civilista, to byl nějaký šéf, šéfis. Od někud přišli a odsud to nebylo. Možná tam už bude ta páčka na otevření. Tak ne, počkat, tam je zámek. Ha, že jsem si to nevšiml, no super. Aha, nejde to. Tlačítka jsou pokažená, možná to budu moc použít potom, až se vrátím na místo schůzky. Tak, já už teď vlastně budu hrát samé staré hry, jak se to tak, no staré, starší hry, starší kousky. To je 2000 tato hra, pak bude Iggy 2, to je 2003 mám pocit, a Shogo je z 98. Tak, jo, tu určitě. Ano, dobrý den. Chtěl překvapit ze zadu, no to ti moc nevyšlo, kámo. Tak. Kamery nesnaším. A já nevím, jestli místo schůzky je ten začátek, jako abych se tu nějak, protože jako jo, nepřátelé tu vycházejí. No a teď jsem se asi ztratil. No.
grab a seat. It's almost showtime. I hope this works. It'll work. Damn, looks like they're leaving some guards behind. Well, I guess it's better than dealing with all of them. Wish me luck. Wish you luck? What, you thought I was gonna let you handle this? It's way too dangerous. Is that so? Absolutely. Why? Because I'm a woman. What did I tell you about patronizing me? Just drop the Joan of Arc routine, okay? I've got a lot more field experience than you do. I've read your file. Subtlety isn't really your specialty, is it? I can be subtle. Then explain that shirt. What's wrong with it? Look, I've spent most of my life getting into places I'm not supposed to be. Anyway, if I do get into trouble, I'll be needing a knight in shining armor to come to my rescue, won't I? Well, when you put it that way. Good, then I'm off. Wait, how are you planning to get aboard? You can't just waltz up the gangplank. I'll figure something out. You really don't like this shirt? Ciao. Ciao, Goodmane, ciao, ahoj. Chtěl jít místo mě, jako já bych to bral, ale bohužel hlavní hrdinka si myslí něco jiného. A musím hrát, bohužel, místo toho, aby pan Goodman šel... What kind of music do you like? Exotica mostly. Les Baxter, Sonny Sadasi, people like that. Playing with anybody? Not right now. I haven't had a lot of free time since we started this operation. Yeah, no kidding. Why, you starting something up? Well, me and a couple of guys from security have been playing once a week at this little club downtown. Really informal. Improvisation mostly. Sounds fun. Wanna sit in this coming week? Yeah, sure. Why not? Movie. You know where Cab Cabaret is? Down on Hoffenstrasse? Sure. Cool. Just show up around 9 o'clock on Wednesday. Is the trap set okay? I don't want to haul all my gear. Perfect. Alright. Looking forward to it. Kabaret tady kluci mají rádi. Lex Baxter dokonce. Lex Baxter. Asfastar. Ok, tady poberu všechno inteligenciu. Tohle je masový hrob. To dokonce střílí přes materiál, takže dobře. Co mám udělat? Dostan se na palubu vraku, nebo spíš na palubu loti. Ještě to není vrak, vrak to bude. Potom až tam vlezu. To asi tvůrce češtiny předběhl. Tam něco je, tam budu muset asi vyskákat. Máme auto. Nebo vlastně asi tam nebudu muset vyskákat, protože nejspíš se dál dostanu. Tak se dál nedostanu, musím tam vyskákat. Máš. Šmakuje dobře? Tak jo, no. Jak myslíš? Šmakuje dobře, kulka v jeho zádech. A já se budu muset dostat dál a vůbec nemám ponětí jako. Máme nějaké okno, ale přesto se nedostanu, to mám mříže. On se to musel nějak dostat a spodem, jasně. Tak to mi nějak vypadlo tady, tento spodní patro. Tady je ta loď vlastně, takže se tam budu muset dostat přes ten tahač na bedny. Přes ten jeřáb. Už si vzpomínám. Jen dlouho jsem hledal, jak se do toho jeřábu dostat, takže to taky nebude žádná sranda. Tak. Máš mejde. Aha. On po mně může, ale já po něm ne. A chybí mi už vesta, takže nějaké životy mi taky docházejí. Tak. Dobře, už jsem někde nahoře, tak tu jede ten jeřáb. To vyzvedávat, mám pocit. Není-liž pravda, tam nahoru se nějak musím dostat.
vlastně jako tady nahoru se nedostanu logicky, to je moc málo místa, nebo spíš, super. To se vždycky hodí, Vesta. A fakt mi nějak moc ubírají, protože já si pamatuju, že neubírali snad ani tolik životů, mého života, dárného života. Tak budu muset spodem. Tak, tady taková... taková cesta, improvizovaná. Tak, tuto vlastně pojede. Já nevím, kde to přesně vyzve... Jo, tam nahoru se potřebuji dostat. Škoda, že jsem střelil, teď jsem se prozradil maximálně tak. Jo, vlastně můžu se dostat tam za to, ale já potřebuju tam nahoru, takže jako správný týpek vlastně, já jsem tady jenom musel obcházet, tak jo, tak otevře se za mě, otevři se. Jo, já jsem tady se nemohl kdysi dostat, protože jsem to neviděl tady tento žebřík a obecně, protože teď musím počkat, než se to vrátí. Tady pro další bedničku. Tak, začím si můžeme říkat vtipy, jako říká Jarda Kovář, ne? Ne, já vtipy neumím, neznám. Nevyhledávám vtipy, tak a je, ale jinak vtipy mám rád, jako když se u nich zasměju, ale u většiny se nezasměju. Jak je maximálně ve filmu a nějaký který stojí za to, tak jo, ale jinak ne. Tak přijeď už zpátky, jo, super. Teď tam musím strefit, až tam skočím, takže... to uložím, abych to mohl loadnout, kdybych se nestrefil na vodu. Tak, správně, oh, yes. Vidíte, to je skillství, tomu se říká skill přímo ve hře. To bych se ve hrách nedělá, takové to... To není hádanka, tomu bych neřekl hádanka, ale takové inteligentní věci, jak se dostat na loď. Tak, jsme na lodi. Jsme na palubě Lorelei, tak se jmenuje ta loď, a musíme vyfotografovat tři nebo čtyři chemické kontejnery. Jsem tak dlouho tápl v téhle misi, protože jsem neuměl použít svařák. Až ne, ale všichni na mě. Teď musím najít ty kontejnery a já nevím, jak vypadají, to zase bude muset nějaký vzorek kontejneru. Tady si někde dostaneme dál. Tak, tady nevidím nic chemického nebo nebezpečného. Možná je v této místnosti. Jo, tady je. To je on. To je ten zmetek. Tak. Počkej. Tak. Předmět tajné služby. Tak, OK, to máme jeden. Já už se ani nespomínám, jestli tady nějaký nebyl, teď už totiž vím, jak vypadá. Tak asi to nebyl, jinak bych viděl nějaký kontejner, tak půjdeme radši dál. Takže jeden mám, zbývají tři, OK, to si pamatovat. Tak jdeme do další místnosti s kontejnery. Sakra, oni měli zase rozhovor a já jsem ho přeskočil, já jsem idiot. Rozhovory nechávám, ale teď jsem si nechal unést. Tak, tu máme něco. Jako tahle mise je docela bludiště, každá loď je vždycky bludiště. Tady máme nějaký chemický kontejner. Jen nevím, zdali je, jo, asi je chemický, má jinou sice barvu, teď nemůžu najít brýle. Tak. Tak už nesvítí modře, tak OK, ještě dva. Tady máme nějaké kontejnery s nápisem HARM. A jinak dole asi nejsou žádné. Nevidím. Tak.
Tak jdeme dál, o dům dál. Nejsou tu žádné, ne, nejsou. You look terrible. I have a really bad headache. I went to this club last night. It took me 2 hours to get in. Popular, eh? I guess so. Although I don't know why. The music, it was the most horrible thing I'd ever heard. Hey, I've been to places like that. No, you don't understand. I thought I understood what bad music was. This place, imagine that bad music is its own art form. The woman who was singing would be the Beethoven of bad music. Come on. First of all, it was operetta, which is bad enough. Oh. What made it truly painful wasn't that it was completely out of key, although that was certainly unpleasant. It was that it was so vicious, like she was trying to kill the audience with her voice. Maybe she was. No, if you'd seen her, you'd know. She didn't realize how bad she was. What'd she look like anyway? Very large with bright rosy cheeks, dressed kind of like a milkmaid. You're kidding? No, I'm not kidding. What's her name? Inge Wagner. How did you know? She came aboard an hour ago. What? It's true. Didn't you read the memo in the galley? I never read those. We're supposed to assemble on deck after breakfast tomorrow for a motivational concert. I get it. Very funny. You really had me going for a moment there. I'm not joking. Please tell me that you are. I have to get off the ship. Maybe I can hide somewhere? Do you think they'll notice if I'm not there? I doubt it. Hell, I'll join ya. Tak teď jsme zjistili, že Inga Wagner má hnusný hlas, ale to už víme, protože jsme ji slyšeli. Beethoven špatné hudby, jak zmínil, to je dokonalé porovnání. Tak, můžu vlastně tiše, mám i tiché zbraně, ale na to štvu. Na ticho tady nejedu. Že kámo? Máš. Jo, vlastně tam musím taky jít, tam možná bude jeden kontejner. On teď si nejsem jistý, uvidíme. Vlastně tady může být, ale není. Tady jde slyšet na pozadí motiv této hry. Tak, nemám mi tohle vyfotit, já mám pocit, že... Ne, zelené to není. Tak. Fakt tu nic není, to mě teda zaráží. Negativně samozřejmě. Tak, kde máte? Tam je kontejner, vidím ho. Vidím ho. Vidím. Pak ještě zbývá jeden, ten bude asi ještě dál. Tak, OK. Jednou hledáme bomby, po druhé hledáme kontejnery, co to má být? Tady mám nějaké tlačítko. Paráda. Tady kontejner vypadá, že není. A je tu, poslední kontejner, tak super. Poslední kontejneros, jak by řekl Bayer. Najdi můstek, musíme jít na můstek, asi ke kapitánovi. Přímo, tak super. Počkej, aha, tam bylo něco. Najdi mustek, kapitánův deník, nakladový seznam, umístí světelné znamení v radiové míst. Bužete úkolů nad hlavu. Tak jo, tak... Tak jo. Tak asi budu muset jít dolů. To bude první věc. Tady nic není, takže tady asi nic není ani nutné udělat. Takže jdu logicky dolů, tady po těchto divných schodech či žebříku nebo co to je. A budu muset jít, jak jsem říkal, tam... Tam za tu, do těch šachet, ale tu je jedna otevřená, takže... Tam mě tam dovede, vemu si teda ten kulomet a změním režim střelby, protože ale kulomet zdá se, že je přesnější.
projíme munice, tak vidím velký prd. Já ani nevím, jestli to je světlo, anebo to světlo je simulované tím lightrem. Dobře. Tady nic, tady já myslím, že to je světlo, jen nevím, jak se to jsem byl. Dvě cesty, takže půjdeme touhle. Jdu správně, tu si to uložím, protože jsem se kdysi zasek. Že tady už nejde vyšplhat nahoru, takže... Nebo možná nějak jde. Tak asi musí jít, protože jinak se tam nedostanu. Tak počkat, ten lighter. A já jsem tu kdysi se zasek, protože jsem nevěděl tady toto. No. Sice to bylo v tom briefingu, jakoby ukázané, že to použiju, ale ne, já jsem tu hru hrál po dlouhé době, tak jsem zapomněl, že v tom briefingu to bylo, že to můžu změnit na ten svářeč. Dobře, tak asi tu se dostanu na ten můstek nějak. A snad teda, protože tady nic, nikde jinde nejde jíti, takže musím takhle... Už je možné se dostat dál. Tak já někde jsem dál, takže si to uložím. Tak. Dobře, tak jsem zase v bludišti. Hej, tam jenom štala, pojď. Či on zemřel jenom tak? Hm? Ne, že by mi to vadilo. Tak jo, tu jsem si, tu teda... Jsem obešel, tak jo, teď jsou tři cesty, takže zkusím i touhle. Takže jenom dvě cesty zbývají. Tak. Takže jenom jedna cesta, to je dobře. Aspoň se nebudu muset vracet. Tak. Opět více cest, takže... Lock it up! Why not just kill her? Don't tell me my business, laddie. Yes, sir. But I don't see why you don't just kill her. You won't be seeing anything if you don't do as I say right now. Yes, sir. Explanation. Explanation for what? Heinrich tells me the girl is still alive. Perhaps you did not understand my orders. Your orders? You don't give me orders. She was to be liquidated. Why did you spare her? I'll not slay a countryman without a fair fight. The girl's just doing her job. She's a threat to our operation. I'm sure the director would agree with me. Then, you kill her! Coward. Fatty! Drunk! Fatty! You disgust me! What was that? That's an explosion! Find out what's going on! Jawohl, Frau Wagner! Abandon ship! Did he say ship? Or sheep? Sheep, I think. Why? No reason. What about the cargo? You're welcome to fetch it, fatty. As for me, I'm getting off this boat before she sinks. But the operation? We can replace the cargo, but I'm one of a kind, if you take my meaning. The director will not be pleased. Then stay here and show your devotion. I'll nail up a commemorative plaque for you in the ladies' room of that wretched nightclub of yours.
I can't help it if my beautiful cabaret is infested with beatniks. I've tried to get rid of them, but they're like roaches. Probably because they think you sing like that on purpose. Experimental jazz or some such shite. Cratton. Enough of this jabbering. Get out of my way. Your hideous mass is blocking the bulkhead. The bulkhead's blocked. What do we do? Don't panic. Let's go through the engine room. Tak jo, pan Armstrong nás už podruhé v této hře omráčil a nenechal nás zabít, protože děláme prý svou práci jenom. No a my jsme teda uvězněni v lodi, která se pomalu potápí. Někdo ji odpálil, ale my jsme to nebyli. Takže to se asi nedozvíme, kdo to byl, kdo to... No jo, nebudu vám lhat. Dozvíme se to na konci hry. Mám pocit na konci. Kdo tady odpaluje tuto loď, nebo kdo ji odpálil, aby zabil jak... ty záporaky, tak nás. Pan Armstrong byl trochu nalitej, jak jste určitě slyšeli. S paní Ingou Wagner se trochu nemají v lásce. Nadávají si do tušťošek a zbabělců, bláznů a tak různě. No a my teda musíme se dostat z lodi. Je tu jinak jedna taková věc, pokud máte notebook a integrovanou grafickou kartu, tak když se potopíte pod vodu, tak máte celou černou obrazovku, na to si musíte stáhnout DX Voodoo Wrapper, nebo jak se to jmenuje. Mám taky notebook, tam jsem zkoušel a už to nebylo zčernané, jenom kdybyste měli ten problém. A psali jste mi u toho partu, že máte černou obrazovku, když se potopíte, tak jenom byste věděli. PC Gaming Wiki a tam je ten, dáte, napište www.pcgamingwiki.com nebo org a tam je ten fix přímo napsán. Teda přímo ke stažení. Tak, teď nevím, jestli jdu dobře, takže zkusím rovně. Tak, vypneme elektřinu ve vodě, jinak by nás zabila samozřejmě. Nebo jsme vypli něco jiného, kdo ví. Nevím, kde jít. Teď jsem trochu zmaten. Jsem zmaten hodně teda, takže zkus... Já myslím, že máme jít tady navrch, ne? Dobře. Se to točí, takže nevím, zdali bych se nepřetočil úplně do jiných otáček, ale asi ne. Tak. Nevím, správně. Pořád nemáme zbraň, takže... Nemáme jak zabít zlé lidi. Tak. OK, to se mi podařilo. A teď tady tady je elektřina, zkusíme dolů, myslím, že i dolů mám jít, že to nemám přeskočit. Tak a tu najdeme pistol někde. Sebrali jsme tlumič pro pistol. Ale samotnou pistol, jo, tady je. Ne? Jo, tady je, máme pistol. Protože potřebujeme pistol, protože tady budou nepřátelé, ale 10 nábojů, no, bude nám stačit určitě, nehrajeme to na těžkou. Jak vidíte, tenhle tlumič je ještě více zdeformovaný jak než obvykle. Takový úplně deformovaný. Teď se... Tak, teď bude stoupat voda, takže až to rozstřelím, tak mám asi minutu na to dostat se z lodi, nebo spíš k nějakému bodu. Tak, no a teď to bude sranda. Teď to bude sranda, protože tady nesmím dělat chybu. No super, a jsem na tom bledě. Dobře. Tak rychle, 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 ještě hlavu. Naposledy. Sakra, nejde. Nejde, nejde. Teď jsem trochu oddalil hlavu, tak jsem snačil slyšet. Musíme jít k radiomajaku. Rychle, rychle. Rychle to zvládnu. Tady někde zmáčknou tlačítko. Ah, tam byl ten radiomaják, sakra. Skoro jsem to zvládl. Já jsem se tam na začátku zasekl, nesmím se prostě zastavit. Tak. Tak.
Mám málo životu, nemám totiž stovku, takže možná ta hra počítá, že mám 100 životů a že... Že se tam, i když se mi budou ubírat, že to bude prostě v pohodě, ale není to v pohodě. Tak teď jsem pod vodou a nesmím se zastavit. No, to bych měl zvládnout, se tam dostat. Už jsem tady v té kapitánské místnosti nebo kajutě. A už tam prostě jenom doplavu a zmáčknu Ečko. Super, zvládl jsem to. Tak, znovu získej svůj majetek. Aha, já jsem si ještě mohl asi věci vzít někde. To jsem bohužel nenašel, tak to je jedno. To nebylo důležité, jelikož teď budu mít zase nové vybavení na další misi, takže tak. Takže jdeme na briefing nějaký. Teď bude asi rozhovor s panem Smithem a Jonesem. A nebo s Goodmanem taky možnost. You are proving to be an inadequate operative, Agent Archer. You have yet to carry off a successful mission. Well, perhaps all is not lost. At least you placed a beacon in the radio room, which will allow you to locate the sunken freighter. It would probably be worthwhile for you to practice diving in a controlled environment before attempting this mission. Tak, no, super. Fabulous cigars, Carlisle. Absolutely fabulous. Aren't they? A close personal acquaintance of mine is in the import-export business. Gets them direct from Havana. Care for another? Don't mind if I do. After you smoke that one, you really ought to try one of these. Not Cuban, but I challenge you to tell the difference. Shall we turn it into a wager? Jolly good. Smashing. I only wish the commissioner were here to fatten the pot. Here I am. Commissioner, good of you to join us. We're just about to embark on a little bet. Gordon here contends that his non-Cuban cigars will dupe seasoned connoisseurs like us. Rubbish. Here, here. You'll feast upon those words soon enough, old chaps. Frankly, I'd rather smoke them and wash them down with some more of this fine cognac. Isn't it divine? It's smashing. What's the matter, Commissioner? You look a mite worn. Pale as cheese. Are you quite all right? I'm not sure. On my way here, a big bald chap with an eye patch poked me in the leg with his umbrella. I've been a bit gassy ever since. I say! What a rude fellow. No wonder you're upset. I hope he apologized. Actually, he said au revoir and handed me a lily. Tak pan Volkov dal nejspíš našemu komisaři bombu do kaťat a vybouchl. Ne, sranda, já vím, co mu přesně dal, ale to já nemůžu prozradit, jinak bych vyspoileroval. Jinak bych vyspoileroval více než dost, tak ale to je jedno. Zemřeli další lidé vinou Volkova. You might also want to familiarize yourself with the Morris Model 14 spear gun. It could come in handy. Tak teď se naučíme potápět, jelikož další mise bude pod vodou. Musíme se dostat k tomu vraku, který se potopil, ve kterém jsme samozřejmě přežili a musíme ho prozkoumat. Musíme získat informace z toho vraku, který je pod vodou a my musíme se teda potopit sami. Nikdo s náma nepůjde jako v třetím díle Jamesa Bonda. Teď nevím, jak se jmenoval. James Bond. Thunderball. Tam byla závěrečná bitva s hodně potapěči. Tady bude bitva my versus potapěči a možná i nějaký žralok se objeví. Možná přijde i kouzelník. Tak zkusíme vystřelit na terč teda. Tak jeden, druhý. Paráda. Hotovo. This belt buckle is actually a cleverly disguised zip cord that shoots out a thin tensile line capable of supporting the weight of an adult human of average size. When the line is fastened to certain suitable clasps or hooks,
the device's miniature motor will lift you automatically. Super, máme i vlastní, jak se to říká, přitahovací hak. Tam se zkusíme přitáhnout. Wow. Excellent, ani to nestačilo doříct skoro. Tak, to je všechno. Return to your hotel to see if Agent Goodman has left a message for you. In either case, contact him and make plans. You'll need his help if you're to succeed. Jasně, potřebuji jeho pomoc a přitom mi nikdy fakt si nepomohl. No super, jako to je fakt skvělé. Tak, a ještě nejsme pod vodou, ještě musíme se s ním setkat v hotelu, tak jo. To až potom jdeme na ten vrak, až se s ním setkáme v hotelu, kde nás přepadnou. Dobře, takže pokračujeme. Room 201. Any messages for me? No, ma'am. Well, hello there. I let myself in. I hope you don't mind. I could have shot you. But then you would have felt guilty. Don't be so sure. Oh, come on, be nice. You might have warned me you were planning to blow up the bloody ship. I wasn't expecting you to be aboard long enough for it to matter. After all that talk about how sneaky you are, I figured you'd get aboard, grab the stuff, and get back off. Things got complicated. I've heard that before. Probably from your mother. What the hell were you thinking anyway? Well, between the shipping manifest, the captain's log, and your photos, I figured we'd have what we came for, so why not inconvenience the bad guys a little? There's only one problem. I don't have the manifest or the captain's log. Oh, that's just perfect. Never send a woman to do a man's work. Hey, it was your surprise demolition work that got us into this mess. If you'd done your job, it wouldn't have been an issue. How could I do my job when the whole bloody ship was going down? You nearly got me killed. All right, I'm sorry I didn't warn you. Are you happy now? Not much of an apology, but I guess it'll have to do. Did you at least manage to place a beacon in the radio room? I did. Well, I hope you're up for a swim. Room service! You ordered room service? Get down! You must have been followed. Listen, head for the safe house and grab some scuba gear. I'll arrange for a boat. Right. Any recommendations on how we get out of here? It's you I'm worried about. They know your face. All right, in that case, any recommendations on how I get out of here? Are you afraid of heights? I'm comfortable with anything under cruising altitude. All right then, head for the roof. They won't expect that. I saw a fire escape in the back. You should be able to get down that way. Try to slip out of here without being seen. I'll do my best. Super, takže Goodman zase zmizel. Nepomůže nám. No, pomůže nám v cutscenách, jakoby nám říká, že nám pomohl a tak. A už víme, kdo to odpalil, tu loď. Byl to Goodman. Já jsem myslel, že to bude na konci řešit, ale nakonec to řekl tady. Takže on to odpálil a nevěděl, že tam ještě jsme, že myslel si, že jsme rychlejší, že jsme úkol splnili v lepším čase, než mezi naším omráčením a naším útěkem. No a asi tak, teď se musíme dostat k potápěčskému vybavení. Potápěčskému vybavení a asi pak jet k té lodi, ale nejprve se musíme dostat k bezpečnému domu, jelikož, já už to stopnu, protože bych tu musel střílet, k bezpečnému domu a pak tam teda pojedeme, protože nás našli nepřátelé, protože nás sledovali a asi takto, takže to by bylo pro tento part všechno, protože asi já točím nějakých 40 minut, 45 to bude za chvíli. No a v příštím partu se teda podíváme pod vodu a pak asi vyslechnout barona Dimase.
Mám pocit, že tam ještě baron Dimas bude zanedlouho naším cílem ho vyslechnout, nezabít, pozor. No a dále pak další věci, už spoileroidní. Takže to by bylo pro tento part vše a v nějakém dalším videu. Čau.